Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou v 3. Začneme prvním cvičením. Vyčtete zadání, je krátké, jednoduché, ano. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce, kde budeme znovu procvičovat čtení předložky, tentokrát dohromady s obrázkem? Nacvičíme to pomocí motýla. Já se ptám, kde jsou děti? Čtěte. Ve škole, výborně. Dohromady jste to přečetli. A ty děti jsou kde? Ve třídě. Ano, zase dohromady. Květiny máme ve váze. Oblečení je uložené ve skříni. Někdo říkal ve poličce. Ne, to by bylo v poličce. Tady dáme ve skříni. Nebo ve skřínce. Aha. Vodu máme. Večbánu. Pěna je. Ve vaně. Auta jsou. Ve městě. Cestující jedou. Ve vlaku. Výborně. Tak, to jsme si připravili, nyní je řada na vás, přerušte video, samostatně přečtěte, vraťte se a pro jistotu si to potom ještě jednou přečteme. Dejte se do práce. Děkuji, jak jsme slibovali, ještě jednou společně ve škole. Ve třídě, ve váze, ve skříni, ve čbánu, ve vaně, ve městě, ve vlaku. Výborně. Myslím si, že jsme zase udělali další krůček k tomu, abyste zvládli čtení předložek.